Ano, dobrý. Děkuju. Posadím se. Je to tak, bezkompresácký videa jsou zpátky. Já jsem si dal klasicky lednovou s troškou prosince takovou pauzu. S tím, že pro mě teď leden nebo začátek ledna je, ale já vždycky každý rok v lednu mám pauzu, každý rok se mě ptáte, proč nejsou videa. Ale já v ten leden si prostě vyčilovávám za prvý, zcela upřímně, YouTubeko v lednu vydělává prd, takže nemá cenu nic vydávat, když to řeknu blbě. Za druhý, prostě to po tom roku chce trošku vypnout, já jsem teďka chtěl být s rodinou, užívat si prostě novou přítelkyni, prcka, Vánoce, Silvestr a prostě tak nějak vypnout. To asi chceme každý, proto máme taky dovolený v práci, že jo, nemáme jenom na nějaký pičoviny, co si doma vymýšlíme. Nicméně, já nebudu dělat žádný shrnování roku, já jsem vám udělal krásnou upoutávku, myslím si, že Enio Nuno Labužo, kdo nevěděl, tady v růžku nahoře vám to vyběhne. A nebudu tady říkat nějaký statistiky, co jsme dokázali a dokázali. Dokázali jsme z toho mrdu, prostě zhlédnutí byla mrda, videí byla mrda, prdel byla jako svině, pak bylo nějaký chvilkový blbý období. Nechme bejt, pojďme vkročit do roku 2022 tou správnou nohou. Tak doufám, že jsem to teď udělal. No nicméně, rok 2022 se hned začal srát a to v podobě toho, že veškerý naše auta jsou v piči. Co tím myslím? No konkrétně to, že Mercedes potřebuje údržbu. Máme tady v rodině nový vůz Kia Ceed. 1.6 benzínu, kombi, bílé barvy, 200 táců na hrbu. No, parkuje to tady. Co s tím nadělám? Nenadělám s tím nic. A taky to potřebuje nějakou údržbu a nějakou výměny a tak dále. Puma, Ford Puma umřela, jak jste možná viděli, anebo uvidíte video, na 6-hodinné závodu v Mostě Le Mans. Takže Puma potřebuje údržbu. Scudo je stále mrtvé. Ne pejsek, prosím vás, pejsek. Pejsek se pouze přestěhoval na teplejší místo, nahoru k mámě na dvůr, kde se o ní teďka aktuálně stará moje máma, chodí s ním každodenně na procházky, já s ním jezdil teďka k veterináři, byly tam zase nějaký problémy. Nicméně Scudo je zdrav a živ, pouze je přemístěn. Z několika důvodů. A dále, nový mámin vůz. Pamatujete? Na tohle? Tak tím jsme asi oddělali spojku, protože když jsem s tím jela technickou, tak začala krásně prokluzovat. Takže já tady mám nový foch. Ano, všimli jste si správně, dílna pro nový rok je kompletně uklizená, všechno je rozstřízeno a tak dále. A máme taky nové kategorie v této dílně a to je třeba kategorie nových náhradních dílů a kategorie olejů a td. Já si teď z fochu vezmu spojku na Chevroleta. A vy jste asi teď čekali, že sponzorem pořadu a blablabla a tak dále. Ne. To bude jedna z novinek pro rok 2022. A to konkrétně ta, že já vám nebudu na začátku nebo uprostřed nebo na konci videa sám říkat, že sponzoři jsou ti a ti a ti. Mimochodem s námi do roku 2022 vykročili stále ti stejní sponzoři. A nebudu vám říkat, že e-shop stále funguje, logicky, když je v popisku videa, a že se tam máte podívat a tedy. Já mám pro vás takovou novinku, že jsem udělal reklamní spot, který bude označený časovou linkou, takže si ho v klidu budete moct přeskočit, když vás bude otravovat, čili já se vyhnu nějaký blbej kecům o nějakým prostě reklamním blábolu, řekněme. A bude to všechno sesumírovaný, hezky udělaný v jednom kratoučkým 10 až 25 vteřinovým reklamním spotu, kde budou veškeří naši sponzoři, jo, řekl jsem to dobře, včetně mých nějakých aktualit s e-shopem a podobně, což si myslím, že z tohohle budete mít jedině a pouze radost kv. Veškeré náhradní autodíly a oleje skladem na mroauto.cz.
Bez komprese se stalo ambasadorem značky olejů PMO. Objednávat můžete na mroauto.cz. MH Plzeň. Homologovaný chiptuning, válcová zkušebna, dekarbonizace, audio, zabezpečení vozů, antiradary. To vše na mh.cz. BB Company. Autofolie, celopolepy, leštění světel, homologovaný zatmavování, skel, nano ochrany vozidel a vše kolem designu vašich miláčků. Veškeré potřebné odkazy k těmto službám najdete v popisku videa a my už se vracíme zpět ke sledování. No, a já už mám Chevroleta na zvedáku, jdeme si ho zvednout a říct si, co bude třeba teda udělat a nebude třeba udělat pro výměnu spojky. Protože vy víte, že já spojky tady nedělám. Protože proč? Protože mě to za prvý nebaví, za druhý nemám žádnou kozičku, kterou bych si přidržel motor a za třetí prostě jako měnit, vole, nějaký pochcení dvouhmoty a jebat se s tím, nasrat. No jenom, že tady to je vůz můj, takže spojka mě nemine, nebo respektive mámy, ale jako v rodině, takže musím. No a tak se jdeme podívat, jak to na takovým ševíčku bude složitý nebo nebude. Jdeme na to. A já vám děkuju, že jste vyslechli tenhle další začátek. Přesedláme na GoPro. Ševík tady stojí, přesně jak jsem říkal, máme ho přizvedlej. A je tu jedna novinka. My sice neuslyšíme kvičet skuda, ale máme tady novýho mrzáčka. Vy už se ho v loňských videích viděli. Nekamenujte mě, že je tady teďka takhle na provázku, já jsem si ho sem dal teďka takhle, abych ho nepřejel, když jsem couval s autíčkem. Teď si ho tam vezmeme k sobě. Nicméně na provázku musí být stejně, protože stejně jako ten velký blázen, tak tenhle blázen nám utíká. A jelikož ten velký blázen na pozemku vykousal díry do plotu, tak ten malý blázen tam proklouzne jako nic. No co nás pro demontáž převodovky na ševíku čeká? Takže zhora jsou jasný úkoly. Baterka musí ven, držák baterky ven, aby jsme měli krásný přístup pro držák převodovky. Jsou tady nějaký čidla otáček samozřejmě, někde zezadu budeme mít starter a táhlo řazení. Tadyhle dole vidím mechanicky předělanou spojku. Mechanicky. Počkat, jako moment, mechanicky. Mám nápad. No hele kluci, možná velká změna plánu, jelikož tady nějaký půl centimetr možností je a to lanko táhne docela dost, tak já udělám pro maminku takovou prasárnu, že je to ona. Já jí zkusím trošičku připovolit tu spojku a uvidíme, jestli bude brát. A když ne, no tak ji teda vyměníme, tak se k tomu dostaneme nějakým žmažlogu, to určitě nebude problém. Další věc je, že Vítě nám tady vzadu dělal pakny. A přibržujem. A přibržujem. Takže ještě budu rozebírat oboje zadní bubny. No a další věc je, že když už se tady připravilo to auto na technickou, tak nevím proč, ale já jsem nakoupil veškeré věci pro základní údržbu. A to konkrétně kabinový filtr, vzduchový filtr a olejový filtr, včetně samozřejmě oleje. No a to je taky třeba udělat. Takže si to dáme bez keců a jdeme prostě jenom makat. We'll be right back.
Charlie, co na to říkáš, co teď brusy, ty, tohle čipka. Tak dámy a pánové, a je možný, že to, co jsem provedl s tou spojkou, což jako nedělejte, ve výsledku to nemá podle mě ani smysl, ale pro mámu, jo, protože ta najede, to, co jsem si udělal, vydrží 50 000 km. To máma, než najede, tak je 5 let. Takže my, aby ten díl byl záživný, přece jsem čekal, vole, demontáž spojky polosy s duchem vymrdaný Chevrolet, vole, respektive, že jo, co to je, no nevím, vole. Chevrolet Aveo, Hyundai Getz, ne? Ne, Hyundai Getz to je, nebo co to je? Asi jo. Já nevím, vole, já už jsem zmatený normálně. To je jak Hyundai Getz, ne? Asi jo, jo. No. A nevím, co jsem chtěl říct, no. Jo, takže my si to teď společně půjdeme projet i s GoPrem. Moment, to si dám nabíjet. A když to bude jako zásadně lepší, neboli úplně dobrý, tak moje máma, vy ji neznáte, ale ona je hrozný schizo už na řízení. Hrozný. Co to znamená? Jezdí tady prostě 6 km do práce zpátky. Jakmile má jet kamkoliv mimo osu, 2 km odbočit jinak, tak prostě schiza, stres, vole, zvracení průjmy, vole, jo? Jako reálně. Teď se vám možná znechutil mojí mámu, ale myslím si, že jako pohoda. Jo, a prostě její řízení na křižovatce je... Prostě kdo dřív projede, ten má přednost, jo. A ona chtěla, abych já se s ní šel projet, všechno jí vysvětlil, nejdřív řídil, pak ona, ukázat, jak se tankuje LPG a všechny tu ty kokotiny. A víte, co my to společně uděláme? Já pojedu k ní do práce, řeknu jí, hele, máš tady klíčky od Feldy, půjč mi je. Vezmu si Feldu a nechám jí tam stát tohle. A na konci pracovní doby zjistí, že... Má tohle. A ještě i na těch klíčkách vyměním přívěšek, takže když jí dojdu vrátit klíčky zpátky, tak bude mít normálně starý přívěšek s Felicem, protože ona si sem dala takovou novou sovu chlupatou, vole, pičovinu. No a zjistí, že tam prostě stojí tohle auto a že s ním prostě bude muset vody domů. Škola hrou, maminko, škola hrou. Hej, hraj muziko. Budeme držet. Let's go, mama. Papa, no čím to je tu kokotinu, co si senda? Zajebal. Jak pa to sundá? Hele, on to má na karabině. To je úplně top. Tak jo, jedem za ňou. Blábnem to. Našlapeme brzdový pedál, ať jsem zamačkával prasátka. Co je, vole? Co se pojebalo? Proč to nejde? A jo, plyn, vole, more. Já bych jí to stejně vypnul. Jo, plyn vypnem. Pása naví. Nějaký světla to má. I svítí. Hele, všechno. Muziko, hraj. Značná, protože on skutečně... Tak ne, tak drž hubu, vole. Drž hubu, říkám. Tak, a jedem. Kupředu. Ručka brzdí jako ďábel. Tam není o čem, jo. Spojka bere. Kamaráde. Jako je taková přimrtvá, ale... Ty vole, šel spáka jak v karose, ty vole. Tak to se mi líbí. Hele, kilíčko pěkně, co pa bych chtěla, ty vole. Nějaký to teda plave, ale... Tak to je hustý. A pozor, přísná alfa. Ale do pedálu to krapec taky kope. Musíme to rozjezdit, trošku rozbrzdit.
má to čo. Už to brzdí. Hlavně ať to nepřibržuje. Což jako možná, vole. A ne, nepřibržuje. Dobré to. Tak jdem za mámou. Tak jsem chtěl vyjebat s mámou a máma vyjebala se mnou. Ona tady není, ani auto tady není. A naštěstí je na dveřích napsáno, že přijde hned. Tak čekám, no. Ale kurva, nezdržuj mi. No tak nic, no. Tak máma vyjebala se mnou, no. Hold z tohohle videa bude obyčejný video, normálně, bez kompresácký. Protože zrovna dneska, jednou za rok, máma, jelikož teď střídá chlapy jak ponožky, půjčí nějakému inteligentovi svoji Felici, kterou jsem skoro okolností cestou potkával. Říkal jsem si, že to vypadá jako naše Felda. Protože on si chtěl startovat nějak přes její Felici auto, to jsem jí včera půjčoval kabely. A když si to auto půjčoval, tak se jí ptá, kde Felici má baterku. On to bude chytrý člověk. No, nicméně, nakonec, že si to auto jako vezme úplně, že si s ním zařídí, co potřebuje a nebude tím pádem potřebovat oživovat to svý auto. No a pak, když zjistil, že Felice nemá posilovač, tak říkal tak, že s tím asi neodjede. No takže mámo, ty vole, takovýhle výběry, ty si strž někam, ty vole, do rukávu. To domů vůbec netahej, pána boha. Bože. No, takže já na to mrdám, čekal jsem to asi 10 minut, řízek nikde. Jedu dom, jestli ho teď potkám, tak mu ani nezamávám, aby věděl. Synáčka si musí získat. A ne, kokoče, nevíš, kde má baterka, Felicie baterku. Nicméně, helejte, podívejte se, jo. Termos tady jde, plyn šlape, benzín jde, řadí to, spojka neklouže. A jakože vůbec. Pašák. Takže máme novou spojku do rezervy, máma tady oddělá, ona jak se s tím bude učit rozjíždět, se nebojte nic. Říkám, že do měsíce a do dne budeme mít video Chevrolet výměna spojky. Já jedu domů, parknu to tam, ať se s tím dělá, kdo chce, co chce, nazdar bazar. Vy se mějte krásně a příště zase na viděnou. Žijego!